Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipus, jít vás u prvního videa z nové série z hry Herzfano 4 z modu Millerium Dawn za Čínu. No a v poslední sérii z modu Millerium Dawn jsem řekl, že už to hrát nebudu, ale jsem se normálně učil ten ekonomický model, kde to je ty peníze, tady. Ten ekonomický model a přesně jsem zjistil, jak to za tu Čínu hrát a myslím si, že problém s penězma nebude. A hraju tu starší verzi, ona je i nová a tam už jsou rakety a atomové zbraně trošku jinak řešený. Samozřejmě jste to vůbec nepochopil, takže jsem u té staré, protože normálně u té nové tady máte ještě jedno políčko, kde máte atomové zbraně, rakety všelijaký a bůh ví co ještě. Já jsem radši takticky zůstal u té starší verze, no ale teď už přímo ke hře. A máme tady teda Čínu, tady je asi jasný protivník, je zde, jasná kořist, je zde a investiční pásmo je zde. A tady na tohle se budeme soustředit teda. Takže první, co udělám, bude nestandardní krok pro vás. Označím všechny jednotky a všechny je zruším. Má to jednoduchý důvod. Armáda stojí peníze, stojí mraky peněz. A proto my ze začátku se ekonomicky vybavíme na to, aby jsme fakt mohli mít šílenou, ale fakt jako šílenou armádu. Takže jdeme na to. Máme tady nějaký výzkumy, to rychle pořešíme, dáme to všechno do ekonomiky a tady do těch 600 dní, co to je ta Čína? No dobrá, no. Vlastně Čína je teď ve fázi předtím, než se jako pořádně zvedla, než prošla ekonomickýma velkýma reformama. Už tady máme teda uvolnění toho komunistického režimu, ale ještě není tak velké. No a stavba teda. Úplně jednoduše všude naházíme ty civilky. Všude naházíme civilky a bude to dobré. Jinak tady máme samozřejmě Tajvan, na tu politiku se ještě podíváme pořádně. Zbraně a takové věci. Jednoduchá věc. Ne, dobrý, jsou to jiný stroje. To bude na dlouho tady ta operace, to rovnou upozorňuji. Protože tady se musí vyrábět úplně všechno. Protože vše souvisí se vším. Tak já se teď nějak seřadím, abych se v tom nějak vyznal. Tak, počkej, toto je A, P, C, I, F, H. Jinak. Tak C teda, ale C je větší stroj jako? Toto je větší stroj, nebo toto je větší stroj? S tím vůbec nejsem jistý totiž. Dobré, to je asi... Jo, toto budou ty těžší stroje, jak vidím. To budou ty lehčí stroje. A tady máme potom auta. Jasně, tak to nechám prostě tady, no počkat, jak to teda je. Toto je to těžší. Takže tady tak. Tady tak, já se v tom potřebuji totiž vyznat. Toto necháme dole. Samozřejmě dáme do výroby tanky, nesmí chybět. Tady tak, co tady ještě máme? Tady máme ještě toto a toto. Tady tyhle věci patří k sobě, takže to nechám třeba tady tak, anebo to vymyslím ještě lépe. A dám to tady tak. Tady už nic nemáme, že ano? No jako toto, chci to dělat. Asi moc ne, úplně. Asi úplně moc ne. No a teď tady máme další, tady ty yin-yangy, ty v tom se orientuju ještě méně jak v tom Rusku. Tam jsem aspoň jsem tam věděl, co to je, že to je suchoj. A tady jsou to yin-yangy. A buch ví co ještě, kde zase je ten výzkum, to je dílo tady, toto vždycky ten začátek. V tom, jo, tady máme vrtuláky. Vrtuláky bychom si mohli pořídit. A nějaký trošku modernější potom. Takže, Shenyang je 11, Shenyang je 11, budeme dělat. A Karakrum, nebo jak se to jmenuje. Shenyang a Karakrum. Shenyang, Karakrum. Nebo co to je prostě? Kde je Shenyang? Shenyang a Karakrum. A mám teda dělat nějaký mám dělat nějaký helikoptéros? Asi ne, to je zbytečný. Ale dodělám tady toto. No tak tady jsem taky úplně zmatenej. Počkat, a to budu muset vylepšovat. Ježiš, tady to je taky. A to vůbec nic nemá, to nemá co ani vyrábět ty lodě. Dobrý, tak zatím ty lodě na ty seru úplně. Uděláme si pořádně těch.
A potom se na lodě zaměříme později. No, ale teď důležité věci. 3 do zbraní, 2 do support equipmentu, víceméně 2 do dělostřelstva, pro tady tak, tady tak. Tak, tady, no, tak, tak, tak. Se mnou začal komunikovat mobil, tady tak. No a já si myslím, že časem by nás naše silná ekonomika měla podržet a vynést do výšin, možná. Kolik mám ještě těch? Letectvo je zásadní. Protože Amerika, to je velká konkurence v letectvu. Tady tak. Do dělostřelectva můžeme dát víc. A do tady těch klauniát taky. A to dělostřelectvo zruším. Tady tak. Dobrý, všechno vyrábíme. No a teď tady máme tady tohle. Takže, my tady máme spoustu politik. Máme tady všelijaký reformátory a takové věci. My si vybereme tady Xi Jinpinga, Xi Jinpinga, nebo jak se jmenuje ten clown. A pojedeme to skrz ekonomickou sílu, celou tu naši Čínu. Máme tady, dále tady máme, toto je Bůh ví co, netuším. To vůbec netuším, co je. Jo, tady mám prostě nějakou, to bude vnitřní politika typuju. To bude vnitřní politika. Golden Shield projekt, co to sakra je? Skynet, to potřebujeme. Potřebujeme je to, to taky vlastně jdou Číně, vlastně tady tohle, to Golden Shield politiku. Jo, a teď tady máme, že můžeme rozkopat tady tohle, vlastně a tady tu politiku. Budeme prostě reálnou Čínu, což znamená, že teda Xi Jinpinga, Skynet si tady vezmeme, tady pojedeme likvidaci náboženských skupin a pro kompletně náboženství. Politika jedné Číny, pojedeme jeden systém. A zahraniční politiku pojedeme agresivně proti Indii, agresivně proti všem, tak jsem to jednoduše vyřešil. A jak vidím, tak tady máme i válku s Vietnamem opětovnou, protože tady už jedna byla. A teď nemáme armádu, teď si nemůžeme dovolit vůbec nic, takže ale něco bychom měli začít dělat. Jak říkám, budeme se za začátku soustředit na ekonomické reformy čistě. Ve naší zemi musíme ekonomicky zreformovat, musíme ji zreformit. Tady tak, dáme to na čtverku. Tady ten mod je docela složitý, takže kdyby, jako když asi máte slabší počítač, tak si moc nezahrajete. Když se podíváte, jak to jede mě, tak třeba Československo to fičí jak hovado, když hrajem. A tady. Ani náhodou. Čečensko kapitulovalo. To Rusáci tam něco vymysleli. Potom sejmeme všecko, sejmeme Mongolsko. Vlastně si potom budeme moc dovolit všechno sundat. Jo, první co uděláme rovnou. Musíme začít řešit ty peníze. Splatíme dluh víceméně kompletně. Nebo prostě jak moc to půjde. A můžete vidět, že vyděláváme 1 bilion 29. Takže 1,29 bilionu. Což je miliarda, nebo něco takového. V američtině. Ty vole, co jsem to zas vyblil v američtině. V angličtině by mělo být bilion miliarda, že? Dobře. Jo, tady se vlastně válčí zde. A kdo vítězí tady v tom fightu? A pozor, něco se stalo. Výborně, tady to zatím jet nemůžu. Se tady rovnou podívám, toto by se mi docela hodilo, takže to rovnou hodíme. A já se chci podívat, to tady vyhrává. A demokracie prohrává, jak je vidno. Demokracie prohrává. Špatná zpráva pro demokracii. A oni tam vlítnou amici a bude klid. Posléze. A jinak je všude klid, jo? Islámský stát nic. Asi ne, tak dobrý. Máme 400, tady musíme řešit i tady to, máme ekonomický boom, pozor, jako máme ekonomický boom, to nám taky bustí ty brachy jako vado. A my chceme snižovat korupci. Budeme snižovat korupci, jak se dá, protože to šetří peníze neuvěřitelně. Takže to potřebujeme. Absolutně snížit korupci. Jak se podíváme, co tady ještě můžeme vlastně dělat všechno. Co je docela doseká, jak to jde. Jasně. Jo, to je tady to. Tady se bavíme o tady to. My tady máme totiž ostrůvky.
Ale on je tam má ostrůvky, tam má hodně lidí. Jasně, tady můžeme dělat útoky na ostatní státy. Můžeme nakupovat věci. To taky potom přijde velký nákupy zbraní. Ale první se potřebuje na to ekonomicky vybavit. Hele, už máme další prachy. Splatíme náš dluh. A tady toto musíme taky zlepšit, nám to strašně kazí věci. Sice nám to boostuje populaci, jako prase. Dejte jim po palicích protestantům. Nebo protestujícím. Co tady jinak máme? Jasně, army, komunismus, tak určitě. A tady to, Kolik to stálo? 639. Za chvilku snižujeme teda daně. Ne. Systematická korupce, proč ne? Tak jdem na to, nebo počkat, je to čím víš, tím líp, ne? To refreshne, no, bych se podíval, jak jsme na tom. Vyděláme víc, by the way, už teď. To je docela úspěch. A to docela o dost, jo? Když jsme hráli za Polsko nebo za Rusko, tak tady, aby jsme vydělávali trošku víc, tak jste viděli, jak to vypadalo. Bez té armády je to jednodušší se ze začátku ekonomicky vybavit na tu situaci, která jako přijde. A my si koupíme všechny tady ty státy v Africe. Si koupíme. Ti k nám budou zlížet. Prostě pojedeme klasickou čínskou taktiku, všechno si koupíme. A budeme to nazývat investicema. Tak, máme to. Teď budeme šetřit co nejvíc financí. Teď budeme kumulovat ty peníze neuvěřitelným způsobem. A až jich našetříme třeba stovku, tak začneme investovat všude po světě. Teď máme nainvestováno 0. Když se podíváme na Japonce, už jsme s kontrolem konkurenci. 58, ale dluží, jo, 9 000, Ježíši Kriste, to je dluh. Amerika bude ještě větší dluh, no jistě. Není, tak to mají dobrý. A klesá jim peníze, ne, stoupá jim peníze docela zásadně. Oni tam možná, oni to nějak haprujou s těma penězma. Odmítám vaše investice. Oni mají teda nainvestováno 162 a ty peníze jim rostou snad ještě rychle jak nám, ty vole. To je bordel. No samozřejmě, že jim rostou ještě rychle jak nám. Teď si vemte, kdyby Amerika zrušila svou armádu. Ti byli za vodou takovým způsobem, že by už je nikdo nikdy nedohnal. One shield, politika, tak to funguje, ty je. Minus 25% mezi tím. Plus 260%, žádný problém, Čído. A my se zlepšíme, my to celý zlepšíme, už se na tom pracuje. Zas dělají bordel. Dostanou potlámě všichni. Dobré, vybereme stát, do kterého budeme investovat. Madagaskar vypadá tak izolovaně. Tak nevinně a izolovaně. Jenom jednu továrnu, tak proč ne? Takže první investice, jak vidím, tak prošla. Tak, zainvestovali jsme celý Madagaskar, a jim zvýším DPHčko. Hrubý domácí, HDP, pardon. DPH je trošku něco jiného. Jaký oni mají, mě zajímalo. 1K jak my, oni budou mít lepší jak my teď, po tady té investici. A já se podívám, za jak dlouho to končí, protože to máte vždycky nějaký to, že jo, ono se to musí postavit. A já ti žádoním hro, nahoru potřebuju, to je rychlý. To je hodně rychlý. Takže mám nainvestováno 48 a my pojedeme dále. Investovat. Vůbec nevím, do čeho investuju, ale to je jedno. Koupíme si všechny. Tady se válčí, tady bych moc investovat neměl. Už nemám peníze. Ale hned máme stovku nainvestovanou, to je dost dobré. Ono se za chvilku začne vracet ve velkým. A hlavně... brzo budeme snižovat zase korupci. Mě by zajímalo, jak moc je ten mod realistický. Já chci vidět ukrajinskou korupci, protože tady měla být na obrovské úrovni. Ještě tady s tím proruským šaškem.
se podívám, jak moc rompet, jo. Mají tady tuhle tu korupci. Ten Tajvan mě tady trošku jako sere. S Tajvanem bude válka možná. No možná. On se možná přidá auto, a on se možná přidá sám. Možná nebudou chtít riskovat, co já vím. Tak kdo by chtěl riskovat? Hněv, medvídka půl. To nemáme ani 2G u sebe. Chyba. Musíme našim obyvatelům poskytnout nějaké kvality života, takže to znamená, že máme minimální healthcare, teda healthcare, sociální péči, minimální zdravotní péči, máme trošku vylepšený vzdělání, máme policejní stát víceméně. Bych mohl úplně snížit tady toto. Na no military speeding. Oj. Ujgurové? Já vám dám Ujgury. S vám zametu takovým způsobem. Dobrý, zůstal nám. Boom. Tak, to jsme si koupili i tady to. Paráda. Kvalitní investice. A už se nám dokončují ty investice na Madagaskaru. To nám bude boostovat finance. Hej, co ti Ujgurové dělají? Dobrá, teď se mi sekla celá hra. Výborný. Celá hra je v prdeli. Dosekala jak hovado. Tak vůbec nevím, co se stalo s těma Ujgurama. Ujgurové, vám bude blbě, byl to. Já změním politiku Ujgurové a půjdeme si to s váma pořešit, vole. Vám udělám internační tábory Ujgurové a bude od vás klid. Dobré, co chceme? Jdeme se na to podívat. Já bych dal tady tohle sto. To vypadá tak jako nejvýhodněji. A snížíme korupci. Teď podle mě, kdyby jsme teď dostali ekonomický dělo nějaký, že by se nám vypla ta. Kdyby se nám vyplo, ale. Jo, tak takhle Ujgurové, jo. Já se vám můžu už zametat teď, tak to je dobrý. Dobře, já udělám tady tohle z toho. A uděláme tady tohle z toho. Já to potřebuji s těma Ujgurama nějak pořešený. A jdem investovat. Do pana Madagaskara. To už je moc, prej. Dobře, tak nebudeme investovat do pana Madagaskara. Tady do těch nejde investovat vůbec pro změnu. Tady do těch jenom krapet, tak tady, počkáte, to je. Že jsme tady z té prozápadní země udělali pro naši zemi. Ty vole, proč na ničeho nemůžu investovat? Kde je problém? No tak tady se válčí, no tak to docela chápu. A tady taky nic. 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 Joha. Dobrý, už jsem se uklidnil, už jsem porozuměl danému problému. Tak dobré, tak prostě tady postavíme něco málo. Odmítají moji investici. Jak odmítají? No proto. Ajaj. Měli jsme nějaký problémy.
Krásně se nám to zvyšuje. To potěší. Ale to samozřejmě může to, že jsme bez armády. Teď si vemte, že kolik vydává Amerika a tom armádu normálně mají. The Kursk Submarine Disaster, takže Kursk se potopil. Nepotopitelná ponorka se potopila. Co tak sem tam stává? Rusům docela často. Oni mají 328 na internet, to je o dost více jak my, a mají naše 3, no taky o dost více jak my. Tyve, oni vydělávají 3,5, to nemám šanci dohnat. To nemám šanci přespídit. Ale i když na druhou stranu... Když se budu čistě soustředit na ty investice... Tak přece jenom bych časem mohl. Co ten Irán, co se stalo, what the fuck? Ten moc žije jak si vlastním životem, ale jedem, není času na zbyt. Jak to vypadá s naší politikou, zatím nějak prostě. Potom pojedem tady tohle z toho. A potom tady pojedem dáhle. A dále a dále. Ne. Přijímte, máme zelenou politiku, jo? No já čumím. No ale dobře teda. No a potom pojedeme tady tyhle ty věci dál. A potom tady pojedeme čínský sen. A tady se budu muset vybrat, jestli toto. A nebo toto. Tady pojedeme asi tohle z toho. Ajaj. Džihadist? Já vám dám džihadisty. Kurdové. Ujgurové. Já vám tady zatupím takovým způsobem, že všichni umřete. Počkáme, mohli jsme se taky koupit Brazílii, bychom si mohli koupit dřív, než to udělají Amici. To je nápad. To je tady se dá stavit ve velkým, to budeme šetřit tady na investice. Do Brazílie, to zní docela schopně a dobře. Tak, dáme tady tohle z toho. A zatím jsme absolutně nenásilný stát, jen tak mimochodem, jo. Nikoho nenápadáme, na nikoho neútočíme, prostě... Klidnej státeček jsme. Prostě nic se tady neděje. A potom jak dáme Skynety a taky věci, tak budou úplně v prdeli. Bych se mohl koupit i síry, já bych se mohl koupit všechny. A teď. Teď si vás koupím všechny. Mám nainvestováno 255, to se dá. Potřebujeme mít tak 3-4 tisíce nainvestováno, aby jsme začali budovat armádu. Teď šetříme jenom na to, aby když se nám rozpadne ekonomika, když se nám sundá, jak se to jmenuje, já to najdu rychle, ekonomický boom, tak aby jsme byli schopni se podle toho zařídit a vymyslet to, jaké máme daně. Máme jenom 18% daně, ale to je to v pořádku, to je v pořádku absolutně. Jdeme se zase porovnat s Američanama, to je mají 400, to jsou hajzly. Ale já si myslím, že ty investice, už začínáme pomaličku dohánět na ty investice. Tady, teď budeme investovat sem, že? Aha, na to potřebuji 99. Tak to ještě chvilku potrvá, bohužel. Ale jako solidně nám to roste, ty peníze. Tak. Už máme 354 nainvestováno. Já ty Američany jednou doženu. Já tak vidím, že teď už jako ty peníze rostou neuvěřitelným tempem. A že čím víc budeme ještě snižovat tu korupci, tak tím víc těch peněz bude, to je další věc. A už to zase skočilo. Za chvilku budeme vydělávat dva za, to je za vík nebo za měsíc? Our daily, nevím. Bagr.
Máme nevýhodu s tou slabou ekonomikou. Nebych to jako mohl, abych mohl investovat u sebe. Ne, to nejde tady. Aha, já si myslím, že to je škoda. U sebe si to můžu jenom postavit. No počkat, teď se stavijou teda tady továrny. Tady se stavijou továrny. A kolik potřebujeme? 69. Epické číslo. Epické číslo 69. O, výborný. Boostujeme ekonomiku. No, to není moc ekonomika, ale chápem se. Už to dokonce netrvá tak dlouho. Jasně, geneticky upravené jídlo. Počítače, ať máme čím odpalovat ty atomové bomby potom. Kolik jsem říkal, že potřebujeme 69, že? Takže brzo přijde další investice. Tak, naše další investice bude teda směřovat tady. Už tady mám naplánováno. Až mám nainvestováno 423, to jsme měli za Rusko, tak nějak jako... To jsme měli za Rusko a to jsi říkal, že jsem frajer, ty vole. A už mají problémy Amerika. Už má Amerika problémy, protože ženeme. Ty oni vydělávají a stejně víc jak my. Oni vydělávají 4. Si dělají prdel. Oni to možná ale půjčují, já nevím. Nejsem schopný pochopit. Někde na to berou. Já jich mohl zvednout daně, ale z toho mám trošku obavy. Přemýšlím, dáme tady toto. Hej, co dělají ti Ujgurové? Oni fakt jsou potla mě. Tak, já vám dám. Mě tady srát nebudete. Já do té Brazílie musím investovat. Musím si koupit tu Brazílii. Tady jsme investovali naposledy, takže teď budeme sem, kolik potřebujeme. 83 jenom. Tak to je dost v pohodě. To je dost v pohodě. Vydělávali jsme před chvilkou víc, a radši se na to nebudu ani dívat. To akorát mrzí. To je akorát mrzení z toho je. Když je potřebuju 83, jen tak to bude za dlouho. To bude docela za dlouho. Když se na to podívám, ono z toho není za stolik, jo. 0,69 teď dostáváme. 0,069. To je úplný hovno. To nám nezaplatí vůbec nic jen tak mimochodem, jo. 0,069. Kdyby tam bylo 0,69, tak to už je solidní dar za peněz. Ale takhle se to strašně málo. Tak, já se teď musím vybrat. Xi Jinping agenda. Pojedeme agendu pana Xi Jinpinga. Není o čem diskutovat. Kolik potřebuji? A, už na to mám. Investice. Já si myslím, že jsme dohnali Ameriku. Na to investování. Kolik máte? 550. Tak vám ještě utíkají. Já nevím kam, oni podle mě cpou ty peníze do nákupu zbraní a takových věcí, myslím. Nejsem si tím jistý, já si to jako myslím. Jenom. Ale je dobře, že se Američan nedívá, že si tady jako rozšiřujeme takzvaně svůj vliv trošku. Jak IC? Tak si polipte. Tak já se najdu někoho jinýho, Angola. No to už je mrtvá. Tvo, ona vyhraje Unita? Dobře. Vyhraje demokracie, to jsem fakt nečekal. Uděláme tady pár rychlých investic. Tam, kde to jde.
Do té Afriky je složitý investovat, jsem zjistil. Člověk jim tady postaví fabriky a člověk jim chce postavit fabriky a jim se nechce pracovat, to je úplně jasný. Já jim vidím až do krku. Jdem to zkontrolovat. 580, zakladí nám vrutíkaj. Nechci vaše investice, Němci, já si všecko postavím sám. Jsem zdravý jak, ale. Za 100 let to mám postavený jak nic, mimochodem máme rok 2001. A kde jsou dvojčata? Neměl už dávno být dvojčata? To je divný. No jsem to, ne, to jsem neodklikal. Irák vypadá jak? Saddam Hussein. Zajímavý. Ty, ten vydělává jak hovado. Čum to na to, jaký má výdaje, jaký má to, jaký má příjmy. What the fuck? A 1,80. A tak to má být a tak je to správně. Už jsme to zase zvýšili. Makáme na tom dál. Na tancích se taky maká dál. Tak a tady jdem na poslední tady tohle za chvilku. Tak to nám přičte třeba zase 0,2. A nebo taky ne. A nebo taky ne. Jenom 0, počkej, nám to 0,2 nám to přidalo, no, nedalo, no. Škoda. Ale hej, i tak vydělám, a teď jako fakt jsme za vodou. Džihadisti v Nigeru, dobře. Doufám, že dostanu demonetizaci. To je název státu, nic jiného. Oni odmítají moje investice. No tady to přijmou, to jsou fakt opice. Co je? Nemůžu investovat z nějakého důvodu, co se děje. Kolik mám rozinvestovaných věcí? Aha, jich mám docela dost. Já mám docela hodně rozinvestováno. Ale já si myslím, že to nebude ten, ej, co zase je tou s tou hrou. Ona sem tam, když přijde nějaká akce, tak ona se to strašně dlouho zpamatovává. Už je to dobrý. Divný. My jsme mohli investovat tady, do těch státečků. Ať máme nějaký vliv i zde. Tak na to už jsem moc chudej, to sorry. Počkej, tady se válčí. Nepochopil teď. The Towers ex-soviet. Pochopil jsem se ex-sovětské letadla. Se nepobral teď moc. Máme toto. Zabolelo, jak moc. Ani ne. Počkej, to se ještě nerefreshlo. To zabolí hodně. Refreshnu to. Ne, to je docela v pohodě. Já jsem čekal, že to bude horší ten pád naši. Ten propad růstu ekonomiky. To jsem čekal, že bude tak 10x horší, že už mám tak zainvestováno, že mě to tolik zase neovlivní. Tady toto až se dostaví, tak to bude paráda. Jenže to se dostaví tak za 100 let, jak se na to dívám. Dobře, jdem investovat další peníze nějaký. Ten Irán bychom si měli naklonit na svoji stranu.
Aspoň v rámci mezí. Už nemám peníze? Kůrník. A tady na to si počkám, to je jenom 11 bilionů. Teda miliard. To bude instantní, tak. A jdem zkontrolovat Američany. 2G už máme normálně. Budem pokračovat. Ty, ale my jsou úplně nenásilnej stát, když to vemete. Oni mají 653, jsme překonali na, už jsme přeinvestovali Ameriku, čet. To je historický okamžik, hej, a dost. Já vám dám takový protesty, že vám hlava upadne v tom vězení. V těch internačních táborech. Jak mohlo investovat do Severní Koreje, mi tak napadá. Do Laosu, a to jsou moje území Laos a tady toto je, jsou moje zbouřené provincie, jak bych to nazýval. Stejně jako Tajvan. Co páni v Sýrii, nechtěli by nějakou investici? Chtěli. Tak jim něco zaplatíme. Teda to už nemám. To je 15, aha. Ale už je to 0,123 jenom, tak mimochodem, jo? Už je to strašně moc. To už je docela darda. Nechci investice. Tak, dáme tady tohle z toho. Jedem agendu pana Xi Jinpinga. Jen tak mimochodem, mě zajímá. Bych chtěl snížit ten military speeding. A to jako absolutně. Tady to bych nechal tak, tady nebudem nic přidávat. Já se chci konečně pohnout, což mi teď nevíde asi úplně. Ještě 0,3 bilionu, no miliard potřebujeme, abych mohl začít investovat do svých lidí. Což ono to nějak půjde, pomaličku, ale jistě, ale... Chápem se. Už nemám, to je škoda. Já mám pocit, že Etiopie dokonce může investovat do naší ekonomiky především. Ne, oni mají nějaký klasický výzkum. Nebo nějaký jiný prostě. Ne, není to tady. Ne, je to tady. Tohle to potřebujeme, aby dali. Takže si je koupíme. To je třetí světová válka. Třetí světová válka se na 100% bude vyhrávat v Africe. Rusové by mohli teď vyprávět. Jak už nechcete moji investici? Já tady nabízím svoje peníze. Jak to tady vypadá? Chvilku to teď potrvá. Tady ty investice než dojedou. Počkej, já můžu dát normální nám třeba investici? Třeba do Afghánistánu. Můžu, tak jdem investovat do Afghánu. A už jsem zase bez peněz. No a tady bych to ukončil dneska, jako ty... Naše investice jsou pěkné, máme 826, kolik má Amerika taková třeba? Už jsme jim utekli o více jak stovku, takže dobrý. Už jsme jim docela dost utekli, no a uvidíme, jak to teda půjde dál. Já bych měl se začít starat i o to loďstvo, jenže kdy? Teď se pracuje na ekonomice, hele! Data mining. No, tady se vám s vámi teda rozloučím a my se uvidíme u další epizodky teda. Takže všem děkuji za sledování, no a u dalšího videa, čus.